Čaute, tady jeden Zela, vítám vás u 20. dílu z našeho Let's Play z Minecraftu. A dneska já nemám moc času, takže jdeme hned na věc. Dneska bych si chtěl postavit farmu na led. Nechci dělat nějakou moc velkou, chci prostě udělat jenom... Počkej, já se tady podívám ještě. Jo. Nechci dělat nějak moc velkou, chci udělat jenom takovou... takovou normální, menší spíš, protože budeme potřebovat nějaký led na Iron Golem farmu, protože já si chci udělat dvoupatrovou a potřebujeme ty vesničany vlastně vytáhnout do toho druhého patra, tak si uděláme takový výtah vodní a právě ten led je na to úplně super. Takže jo, ještě jsem vám chtěl ukázat, jsem byl trochu bridgeminovat, mám za sebou trochu víc diamantů. Takže tak, no. Tak, a teďka teda, já bych tu měl mít nějaký slime bowly. A ještě si uděláme určitě nějaký pistny. Tak, ještě nějaký dřevo. Tak. A redstone jsem chtěl. Tak asi mám ten stack. A repeatry ještě budeme vlastně potřebovat. Mám tady nějaký 6. To zrovna není moc, takže si ještě uděláme nějaký tadyhle redstone torče. Těch si můžeme udělat klidně tak půl staku stačí. Tak, uděláme si, jo, ještě bych zapomněl, ještě si musíme udělat, bo vzít hladký kámen. Jsem se musel brát tolik, ale to nevadí, si určitě stejně vemem sebou. Já takhle. Tak, uděláme si 30, 22, jo, vlastně jo, pár jsme jich měli. Tak, teďka teda si uděláme, čekat, půl staku ještě třeba, jo, půl staku pistnu, protože ty se určitě hodí, a půlku si uděláme sticky ještě. Jo, to by mělo stačit. Tak, trochu si tady poklidíme. Dřevo si nechám tady. Redstone si vem, to si taky můžeme vzít, to si taky vemem. Slime boly tady můžeme nechat, ty nepotřebujem. Bloky potřebujeme ještě, tak asi vem tak. Bloků si můžeme vzít víc a vodu mám. Nástroje taky, jo, ještě nějakou páčku. Tady jsem někde měl, jo, 10 páček. Tak, vyspíme se a jdeme rychle na to. Já ještě jenom kouknu, jestli se mi tady, jo, tady se ještě vypaluje tohle. Tak to si ještě uklidíme, abych to náhodou nehledal, to si ani brát nemusíme. Tak, a jdeme teda na to. Šup, no. A postavíme si to takhle tamhle, hned tam máme vlastně zimní biom, takže to bude i blízko. Zatím jsem se tam nebyl podívat, asi tam někde budeme muset trochu srovnat, ale to je v pohodě. Tak, jak to tady je? Na tom ledu to stavět nebudem asi, to je takový hele creeper. Chcípni. Tak, paráda. Pojď. Tady bychom si to mohli udělat, tady je to úplně ideální. Tak jo, tak jdem na to. Já si nevzal ty cobblestone, ale to vůbec nevadí, děláme to takhle. Tak, dáme si takhle bloky, na který si potom dáme, počkej, uděláme to nějak 1, 2, 3, 4, 5. Tak. Takhle si nadáme. Tady to bude se trochu odkopnout. To budu kopat tak, aby mi nedropoval ten, no, to jsem nechtěl, aby mi nedropoval ten sníh. Tady to zaděláme a já slyším zombíka. Asi měl schořet stejně.
Tak, ne, počkej, blbnu takhle. Tak, a teďka zase se. Ne, šup, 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 musíme rychle, není moc času. Hlavně se moc nepřeklikávat. Tak, vždycky takhle, jakoby, do té mezery. No, šup, šup, teďka sem, sem, sem. Tak, paráda. A teďka na to přijdou sticky pistony. Oni by tam mohly být i klasický pistny, ale... Ne, jsem spadnul. Ale takhle... Musela by tam být štěrk nebo písek, ale tak... To nám nevadí. Nebo on by tam asi ani nebyl hezký, ten písek v tom ledu. A ten štěrk asi taky ne. No, tak poslední dva a já spadnu a ještě se takhle překliknu. Tak, akorát nám to vyšlo, což není moc super zrovna. Takže ještě budeme nějaký potřebovat, ale teďka teda potřebujeme ty repeatry a těch asi budeme mít taky málo. A ty musíme dát takhle. Tak. A jakoby ty jsou tam proto, že kdyby tam byl redstone, tak ještě i tady musí být, tak ten signál tím blokem jakoby neprojde. A jakoby projde jenom tím jedním, tady se to rozsvítí, ale už to nepošle signál dál. Takže proto jsou tam ty repeatry, no a ne, ono nám to fakt nevíde. Který jakoby budou ne. Tak já se ještě asi za kamenou pro nějaký vrátím. Tvo jeden. No to zatím nevadí, to zatím nebudem řešit. A teďka tady normálně povede redstone. Jde dát na to jde. Tak někam prostě pryč. Tady bude páčka a měly by teďka teda všechny. Ne, všechny by neměly věc, kecám. To musí jít ještě nějak takhle rozveden. Tak, ještě tak. Tak a teď by měly věc všechny. Paráda, a teďka, tady si dáme ten, a na ty přijdou další bloky, tam dáme tyhle už. Ale tady jako nebude moc nějak padat. A vlastně rovnou takhle přijde podlaha, takže my to můžeme rovnou takhle vlastně udělat. Tak. Ne. Dneska nějak nejde. Tak. Takhle všude přijdou bloky a pak právě si vysvětlíme hned, proč jsou tam vůbec ty pistny. Oni tam vlastně nemusí být, jo, ale tak aby to mělo, aspoň si myslím, nebo jsem to někde čet, nebo někde viděl, teď už nevím, že by to mělo vlastně, když je blok a kolem něj voda, že to rychleji zamrzne. Takže možná už někdo ví, nebo už to někdo pochopil, ale ještě si to potom ukážem. Já to tady jenom takhle dodělám. Tak, a teďka vlastně tam pustím vodu, potom a... Vlastně tady bude všude voda a pak jakoby vysunu tyhle bloky, takhle vyjedou a kolem nich, když si to takhle ukážem třeba s hlínou, jakoby vidíte, že tady jakoby tuta voda, teďka vlastně tím tou hlínou si ukážem tu vodu, že vidíte, že jakoby kolem každého bloku takhle prostě bude ta voda jakoby zamrzat rychlejš a vlastně tady ta bude zase od tutoho, tady bude ještě jakoby takový rantlík, takže tam bude zase ještě blok pro... Jakoby dvě vody, když si tak řekneme. Jo, tady od toho bloku to bude zase takhle a takhle prostě to jakoby zaplní celou tu plochu té naší farmy. Tak, teďka teda to pustíme dolů, nebo nepustíme. No teďka ještě nemus...
musíme, teďka musíme udělat takhle okolo toho jeden obvod. Tak. A na tom bude ještě taky voda. A... Tak. Tady už jsem to dělal, ne? Tak, krásně to vyšlo do staku. Tak, tady ještě bude voda. A tady už vlastně bude to, jo, tady už, tady si to můžeme odkopat, už to nebudeme potřebovat. Nebo budem, ale to si udělám do toho znova. A teďka tady bude vlastně... Už to jenom takhle. A bude vlastně, aby nám ta voda netekla dolů. Tak. A to bude jenom na dvou stranách. No, jedno asi, no je jedno na jakých, no. To potom záleží, odkud si to budeme vybírat, nebo kudy tam budeme chodit, ale to je nám zatím jedno teďka. Tak. A teďka teda se musíme nějak dostat nahoru. A tak dáme si tady takové provizorní schody. Tak a jo, tady budeme, jak to, že tady není, jo, tady ten vlastně nevyjel, jenom jo, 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 a teďka teda, vlastně tady na ty bloky, tady si musíme udělat tak, no nemusíme, nemusí to být pomocná konstrukce, to musíme udělat tak, aby nám to vyšlo, jo, tady na tom bude muset být sticky piston, tady ten jeden si tam můžeme dát. Tak jo, já si potom skočím ještě pro ty sticky pistony, ale teďka potřebujeme ještě tady udělat jakoby takhle. A... Říkám to dobře? Ne. Už takhle. Takhle, tak. Teďka takhle tady bude vlastně prostor pro vodu, kde bude voda. A tam budou vlastně ty sticky pistony a ty budou jakoby vypouštět ven. Tak tady to musí takhle. Uděláme rovnou i tadyhle ten okraj. A vlastně my ho musíme udělat i tady. No, teď jsem tady vykop listí, ale to nevadí. To ještě musíme zkontrolovat. By nám tam voda nikde nesíla, protože by nám samozřejmě rozbila všechen ten redstone nebo ty repeatery, co máme dole. Což samozřejmě nechcem. Tady to musíme teda, no nemusíme, ale rozbijem to. Tady to se překlik, tady vlastně taky to nějak vypadá. Tak a šup, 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 no zase. Už je docela vysoko, zkusíme pomalejš. Počkej, tady už ne. Tady už to být nemusí. Tady musí být jenom ukončení pro tu vodu. Takže takhle. Já doufám, že to říkám dobře. Tak jdeme se tam na to podívat nahoru. A já se půjdu vyspat a za kamerou asi, počkej, tady ještě teda budou takhle dva. Takhle, takhle. Tady bude ten a tu ten blok to bude už. Ty kokso. Jo, mám to dobře, myslím. Tak, já udělám teďka malý střih, skočím si domů ještě pro nějaký ty sticky pistony. Já doufám, že jich budeme mít dost a ozvu se. Tak, já už běžím zpátky. Ještě jsem se vyspal, aby nás tady neotravili žádný mobové. A jdeme teda nahoru a dáme si tam ty pistny. Já doufám, že jich bude dost už. Ještě jsem si teda vzal sebou pro jistotu nějaký věci, aby jsme si nějaký vyrobili. A už máme jenom 5 slime ballů, což znamená, že já budu mít celý týt zase nějaký natěžit. Teď to asi teda, jo, jak to tady uděláme, já jsem takhle odkopnout, ale tam je díra. No, to nevadí, takhle by to mělo jít, jo.
On musí být i takhle ten v rohu, jinak by to dělalo neplechu a neudělal by se tam neudělal by se tam no tak jeden mi chybí, tak si ho rychle uděláme a neudělal by se mi tam ten no, vzpomeň si. Já teďka nevím. No, voda prostě by neudělala. Je to úplně vypadlo. No, prostě by ta voda by tekla, ne, nezůstala jakoby celá, no. Je to úplně teďka, já nevím, vypadlo, nevím vůbec proč. Tak, a teďka, to musíme zapojit tady nahoře, což znamená, že si tam nějak musíme vylézt. Tak, teďka musíme dát tu ten, nebo tu ten blok nemusíme dát pryč, ale měli bychom, a teďka tady musíme, no jo, ale tam pak, jak tam dáme tu vodu, jo, no nějak jo. Tady musíme takhle udělat jakoby střížku na tou vodu, aby nám nezamrzala. A hned to využijem, aby jsme... Počkat, tady už voda... No, to jsem nevychytal. A navíc to využijem na vedení redstoneu, že jo? Protože... Ten redstone takhle krásně prostě k tomu přivedem. A bude to v pohodě. Akorát budeme tady muset asi někam dát nějaký repeater. Protože to podle mě nevystačí. Uděláme to radši hned. Počkej, tady musíme udělat takovou smyčku, protože kdybych dal repeater třeba sem, tak by nefungoval ten piston. Takže to uděláme tak, že já ale nemám repeater, co? To nevadí, jo. Tak si sem šupnem crafting. Uděláme nějaký torče ještě. Tak. Ještě jsem si sebou takhle vzal ty, ne, ty věci, ještě musím tady rozdělat ten, třeba jsem se udělal moc. Tak. Repeatery se určitě hodí, takže s nima nemusíme teďka nějak šetřit. Ty, asi tady ještě udělám nějaký ty bloky z toho, takové to hrozné. Já jsem se ty bloky úplně zvyk, ale budu se muset nějak naučit, kolik bloků, kolik je tak redstoneu, abych si to neudělal takhle špatně zase. Tak. Jeden sem, třeba jeden sem. Ať máme jistotu. Tak, takhle to spojíme a teďka tady dovedem ten redstone. A musíme se ho svéct někam. Tady bychom mohli udělat nějaký redstone torčkový tah, ale ani bychom ho nemuseli dělat. Když zase asi... Jo, asi ho uděláme. Tak. Torčka, blok. Torčka. Tady vyjde blok a nahoře torčka, vyjde to dobře takhle. Máme takový pomocný sloup ještě. A i pod tím by měla být asi torčka, blok a redstone. Když tady od toho takhle navedeme signál a ten budeme ovládat, tak se stane co? Nic, protože se překlikneme, tak. Jasný, my to musíme udělat o... Ještě takhle. Tady bude torčka, blok, torčka. Ne, to bude stejné, no takhle by to mělo být. A tady to si vemem. A takhle by to mělo jít ovládat, ne?
řekli, že to... Já nevím, zase redstone a zase vůbec nevím, takže to uděláme úplně jednoduše. No takhle to byla blbost, jak jsem to tahal dolů, to bylo jenom takový to, ale... No nevím, to je jedno, každopádně to vyřešíme úplně jednoduše. Tady prostě uděláme střelast těch bloků, to tak. Tak to ten skopnem. Takhle schody. Úplně jednoduchý. Tak třeba sem dáme páčku. A ono to tam nedojde. Jo, ještě jsem vytvořil nějaký obvod. Takže možná kvůli tomu nefungoval ani ten redstone točkový tah. Tak, takhle by to mělo být všechny zapnutý, což znamená, že všechny dole. Ne, tady je nějaká chyba ještě. Jo, on signál sem nevystačí, což znamená, že sem, když dáme repeater... Ne, sem ho nemůžem dát. Nebo bude fungovat? Ale tady přece bychom to mohli takhle odkopnout. Až ho dám teď, jo, tak to bude fungovat. Tak. OK, to by bylo. Což znamená, že máme všechny dole a když to přepnem, tak by se měly všechny zvednout ty bloky a jasn. Jasn a tady musíme udělat jo. Takže tady proskočíme dolů. Tady to si můžeme takhle někam naházet a jo, ještě tady máme stack. Tak to snad vyjde. A teďka teda tady musí ta podlaha, že jo? Já si to ještě ujistím. Ne, tak tady ne. Já jsem to tady udělal špatně, mám takový pocit. Ohoho. Jo, jasně. Tady to musíme odkopat. Tak tady to musíme předělat ještě. Tady to odkopnem. A musíme tam teda udělat, nebo počkat, ta voda by vlastně měla být tady, že jo? Ne. Blbost. Blbost, znova. Ta voda musí být až tady. Tam dáme nějaký světlo takhle. To musí vést až tady. Určitě. Tak, teďka teda. No, snad to tak bude. Vedu to dobře. Ne, tady musí být blok mezera. Takže až tady. Ale tady nemusí být mezera, nebo jo. Ne, tady to musí je taky zaplněn a tady už můžeme dát třeba tadyhle ty bloky. Už to nebude vidět, jo, takhle by to snad mělo být už. Takhle dáme sem tyhle bloky. Ty tu můžeš klidně být. Tak, tady dáme tyhle, tam dáme nějaký světlo. Jen tak. Aby tam nebyla zbytečně tma. Tak, tady dodáme takhle ty bloky a tady musí být bloky. Ještě, aby ta voda nevytekla. Mám takový pocit, že to asi uděláme na dva díly. A nebo že to, protože to budu chtít trochu nadizajnovat. Teď se s tím prát nebudem. Ale to udělám asi za kamerou. Nějak ještě osvětlení pořešit. Já doufám, že
Takhle tady to osvětlení vadit nebude. No, nemělo by ani. Tak, a teď to uděláme jednoduše, že tady prostě dáme vodu. No, to nepůjde moc dobře, ale... Když tam šáhnu, jo. Jsem byl špatně. Tak. Tak. Já doufám, že to bude. Tak teď nám to splavilo všechny ty, no. To se nepovedlo, to se mi nepovedlo tohle. No, to nevadí, to spravíme. Tak, ještě sem. Ale já nevím. No. Ach jo, úplně jsem se do toho zase zamotal. No. Teď to pozbíráme. A teď. Je ta voda zatím, když to tady rozbíjí. Jo, on to ty torčky rozbije. Jenom nějaký, jo, tamhle jsou. No, tak teďka, ale já nevím. Je možný jenom, že jsem tam do toho rohu nedal vodu. Protože se mi zdá, že jsem ji tam fakt nedal. Ano, jo. Teď se udělá jasný. Jo, paráda. Tak jo, nedal jsem tam jenom tu vodu. Super, už jsem se fakt bál, že jsem to zkazil a že jsem udělal nějakou blbost někde, ale teďka teda. Pavouk. Cípni. Tak. Nemá šanci, já mám na pavouky meč, takže pavouci jsou úplně jako. Ale teď je ale taky pryč jako. Musíme to udělat nějak rychle. Co ty to? Tak se klo, jo. Tak. Jo, tady ještě repeater, pojď ke mně, tak. Tak, paráda. Tu to všechno pryč. Tak, a teďka ten redstone tady musíme nějak pořešit. OK. Tak, už tady po mně jde další zombík, tak pojď. Chcípni, tak, paráda. A teďka. Jo, funguje to, úplně super, nice. Takže jo, teďka vidíte, že když jakoby je to kolem toho bloku, že to zamrhá fakt rychlejš. Takže za takovou chvilku to hned zamrzlo. Takže teďka, jo, já tady chvilku to počkám. Já ještě. Ne, tahni. Rozbíš mi brnění, kámo. Máš taky hezky, mohl bys mi něco dropnout. No. Si to nech, to nechci. Tak. Tady to zapojíme. A teďka vlastně my to můžeme tady zavřít. Protože tam máme. Jo, tak. A teď já tady počkám. Ale to světlo je tam blbý. Podle mě to tady jinak to nebude.
ještě je tam někde. Je tam nahoře asi, co? Tak já tady chvilku počkám a uvidíme. A poslední voda zamrzní teď. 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 A teď. Teď. Je to. Tak, no. zamrzlo to tady docela v pohodě. Akorát tamhle. Tady byly také tři vody a já jsem si nevšiml, že nad nima byly ty listy, takže to zamrzalo pomalejš. Nebo nezamrzalo, teď jsem je odkopal před chvíli, tak teď už tam zbývá jenom jeden blok, jinak zamrzlo to fakt rychle, jeden Minecraftí den asi uplynul. Já nevím přesně, jak je to dlouho, ale tak nějak přibližně to teda je. Já tady na tu vodu kašlu, já ji takhle zadělám a to, vykopu to zpátky. A teďka teda tady zasuneme ty pistny a máme takovejhle, já si to vyscreenu, takovouhle plochu a tu jenom silk touch, já mám tady na tom silk touch, že vykopem a pak zase jenom pustíme tu vodu. Jo, tady byla díra, nevím proč. Moši, jděte do prčic. Tady drží v šachu. Tak. Takže se to jenom takhle vykope a zase prostě pustíme vodu. Co, dostaneš se sem za mnou? Jde to úplně krásně. Schválně jsem zvědavý, kolik nám to dá bloků toho ledu. No. Ne, zalez vodu. Až za chvíli přijde tvůj čas. Tak dva staky, 34 vlastně, protože ten jeden blok nezamrz. To je dobrý, to je docela slušný. Tak, teďka pustíme tohle, nebo vypneme tohle spíš. Udělá se nám nekonečný zdroj vody. Jdi do prčíc. Zombící blbý šup, spadni. Ty taky, nazdar. Tady po sobě někde? Ne, on hořil jenom. Tak, cípni, tak. Teďka zase se vysune tohle. Tohle se může vypnout. Ty pisny můžou spadnout zase dolů. Ale, jo, tady to zamrzlo a ono to vytlačilo. Tu, tak to bylo úplně jako... Úplně fakt rychle zamrzlý. No, vidíte, jak to prostě hned přibývá. Jo, tamhle teďka přibylo. Jo, přibývá to fakt rychle, takže to tady necháme zamrznout. Jdeme teďka teda už domů a já vůbec nevím, jak dlouho natáčíme. Ale asi to bude pro dnešek všechno. Ne, ty jdi ode mě, ty ne, ty jsi hnusnej. To teď on se nějak úplně sekal, viděli jste to, jak pro mě úplně letěl. Tak ještě si teda dobře trochu zafajtíme a pak už teda jdem domů. Zhebni, tak. Pozbíráme si tady ty expy. Ještě tebe třeba zabijem dobře. Tak a už mě to hoši s váma nebaví, tak jdem domů. Tady necháme. Takže tak 34, myslím, že to bylo. To je docela slušný, to ještě vajíčko jsem sebral, šup. Co? Slepička se hodil daleko, co? Nevím. Jestli padla nebo ne. Takže já jsem spokojený, že se mi to povedlo, no jo, doufám, že se vám tenhle let's play líbil, já asi nejspíš z toho udělám ještě jeden díl, ve kterém to trochu nadizajnujem, ještě zabijem teda creepera, ne, nebouchej, ve kterém to dodizajnujeme, ale dneska už to nestihnem, takže jo, děkuju, že jste se podívali, mějte se hezky a ahoj. Jinak ještě bych málem zapomněl, že jsem vám neukázal, moje nový brnění, vy jste viděli jenom prostřih, jak to enchantuju, takže tady se můžete podívat, jak to dopadlo, jaký enchanty na tom jsou. Ta helma je luxusní, ta je dobrá, Aqua Affinity, takže a Respiration, to je super, jinak je to takový průměrný, no, tak. Feather Falling, to jsem splnil, co jsem chtěl a ta helma je slušná, tu to taky ujde. Tak, to bylo jenom tak, že jsem vám to zapomněl ukázat, ještě jsem vám to chtěl, abyste to viděli, takže mějte se hezky, ahoj.